Paní Šeherezáda, to je ale náhoda. Neříkejte, že u nás pracujete. To jsem překvapená. Ale mile. Vy dvě se znáte? Poznali jsme se včera. A to na setkání nadace pro děti s leukémií. Synovi paní Šeherezády minulý měsíc transplantovali kostní dřeň. Vy jste o tom nevěděli? To jste nevšímaví. Jak to firmu vedete? Paní Gundus tvrdila, že transplantace proběhla úspěšně. Zmínila, jak moc jste se synkem trpěli. Bylo to pro vás těžké období? Je mi jasné, že to byla i nákladná léčba. Ale váš syn je už z nejhoršího venku, že ano? Věřím, že ano. Kdybyste znali jejího synka, hned byste pochopili, jaký je to rozkošný, roztomilý a rozumný chlapeček. Ale před cizími lidmi se ještě trošku stydí. Víte, co udělal? Když jsme ho chtěli pohladit, hned se běžel schovat do máminy náruče. Je na svou mámu velmi vázaný. Jste šťastná žena. Jistě, že jsem. Omluvte mě. Šeherezáda získala cenu za architektonický návrh. Tak to jste byla vy? Bravo, ze srdce vám to přeju. Předvolali si tě. Proč? Aby mě vyhodili? Fajn, ať mi dají padáka. Alespoň už to skončí. Stejně už to nevydržím. Šeherezádo, co to povídáš? Šeherezádo.
Proč jste nám neřekla, že máte syna s leukémí? Kdybych to řekla, vzali byste mě? Zřejmě ne. Buďme upřímní. Kdybychom znali celou pravdu, slečnu bychom nepřijali. Asi ne. Máš pravdu. Z našeho pohledu žena neunese takovou zátěž. Mám na mysli spojení profese se soukromím. Za léčbu kostní dřeně se platí $200,000. To je dost. Kde pak je vzala? Je to začínající architektka. Možná si je půjčila. Ach, synku. Všechno cenné, co měla, jistě prodala. Takové jsou matky. Pro své dítě jsme schopné udělat cokoliv. Onure. Pravidla společnosti jsme zavedli my. My je můžeme změnit. Tak dobře. Nechápeš to? Zkus se vcítit do její situace. Její dítě bojuje s leukémií. Na léčbu potřebuje hodně peněz. Co bys dělal na jejím místě? Ani vteřinu bych neváhala, zachovala bych se stejně. Chci být s vámi jednu noc. Stačí mi jedna noc a dám vám 150,000. Tady jsou. 300,000 dolarů. Ještě jednu noc. Jste celá v černém. Smuteční barva. Máte k ní důvod? Mám duši černou jako noc. Těch 150,000 potřebuju. Souhlasím. Zkus se vcítit do její situace. Její dítě bojuje s leukémií. Na léčbu potřebuje hodně peněz. Co bys dělal na jejím místě? Ani vteřinu bych neváhala, zachovala bych se stejně. Můžete jít taky, jestli chcete. Já nespěchám, půjdu, až to dokončím. Nečeká na vás syn? Má pečovatelku. Jak se syn jmenuje? Kán. Kán? Dnes už končíme, i zítra jeden. Prosím, jak chcete. Já má rád tu svou chůvu? Jistě. Naschle zítra. Hezký večer. Vám taky. Šehrezádo, kde žije Kánův otec? Zemřel.
Jak zemřel? Měl autonehodu. Šeherezádin syn měl sotva rok. To je strašný. Ta rodinu nemá? Šeherezáda je jedináček. Otec zemřel na rakovinu. Maminka zemřela, když chodila na základku. Oh. Takže nemá nikoho? Má jen starou tetu v Ankaře. A na Šeherezádě je závislá. Takže se o tu tetu stará i finančně? Rodiče jejího manžela jsou velmi bohatí lidé, ale... Ti jí dali ty peníze? Kdepak, od nich nedostala nic. Ale proč, když jsou tak bohatí? Když se jejich syn oženil se Šeherezádou, tak ho rodiče vyděděli. Šeherezádu ani vnuka nepřijali do rodiny. Tomu se nedá uvěřit. Není bohatá. Kde přišla k takové kupě peněz? Poradila si. Prodala auto. Zadlužila se u dobrých přátel. Prostě si pomohla. Šeherezádo. Proč jste to neřekla? Co? Že potřebujete peníze pro syna. Neptali jste se. Za to, že jsem si řekla o peníze od firmy, v níž pracuji 3 měsíce. Jste mi oba řekli, že jsem drzá. Šeherezádo. Moc mě to mrzí, opravdu. Odpusťte mi. Pěkný večer.